Dobré ráno, možná dobré dopoledne. Mé jméno je Václav Steiner a mám na starosti v Združení CZ NIC systémové a network administrátory. Ten název té mé prezentace stěhování nejen DNS do privátního sálu, to nejen DNS je tam trošku v závorce, možná záměrně, aby to nevypadalo, že stěhujeme něco jako jiného, nebo jenom DNS, nebo jsme ho zapomněli. Ono stěhování je samozřejmě komplexní. Možná, kdo někdy byl se podívat na exkurzi jako v některém našem datacentru, tak ví, že nemáme jenom DNS, máme spoustu dalších serverů, několik racků, takže je to vlastně takové komplexní stěhování z jednoho sálu do druhého. Možná na úvod, jak třeba může vypadat privátní sál, je to trošku historická fotografie sálového počítače ze 60. let. On ten privátní sál už je, řekněme, v nějaké fázi stěhování. Nejsme zdaleka na konci, o tom se budu ještě povídat později, ale můžete si představit, že třeba takhle nějak to může vypadat až na ty kolegy, co stojí u těch stolů. Tam žádný stůl nemáme. Jenom pro rychlý úvod, datová centra naše jsou vlastně tři, dvě pražská, jedna mimo pražská lokalita. A aby jsme se vlastně ještě na začátek řekli, proč vlastně privátní sál, proč ho řešíme, ten hlavní důvod je k tomu, abychom měli nějaký rozvoj do budoucna, abychom měli více prostoru pro servery, více racků, s tím souvisí nějaké navýšení kapacity napájení, chlazení. Přece jenom čas od času je potřeba spustit nebo zprovoznit nějaké řekněme, více serverů, vystřeba náš DNS stack minulosti, který vlastně obsahoval většinu množství serverů, větší množství zařízení a bylo potřeba k tomu mít ty samozřejmě adekvátní napájení a chlazení, takže to s tím také souvisí, samozřejmě nějaká lepší efektivita chlazení, tím, že vlastně se jedná o privátní sál, nejsou tam žádní jiní zákazníci, to znamená, že tam můžeme trošku jako tu efektivitu zlepšit. Současně ten privátní sál nám pomáhá i nějaké fyzické bezpečnosti, už to není nic sdíleného, už tam vlastně nikdo jiný kromě nás nebo jiných autorizovaných osob vlastně nepřijde. Ten výchozí stav, ve kterém jsme začínali, nebo začínáme se stěhováním, je vlastně nějaká sklec ve zděveném sále. Kdo z vás chodí do datacentra, tak asi tuší, jak to vypadá. Je tam vlastně oddělená studená teplá ulička, nějaké mříže, nějaké plexiskla, aby v té studené ulice nedocházelo právě přes ty mříže k úniku toho studeného vzduchu. Měli jsme tam, nebo máme tam stále ještě šest tracků, jsou to standardní 60, 42U, plus jeden osmistovkový, ten právě jsme použili na ten náš DNS stack před dvěma lety. Součástí každého racku byla samozřejmě nějaká dvojice PDUček s nějakým počtem zásuvek, typicky těch 36 zásuvek, těch klasických, které používáte pro servery a 6 širších C19 pro routery. Na to 42U stačí, protože stejně jako se vám nestane, že byste zaplnili celý 42U, někde potřebujete mít nějaký switch, někde nějaký prostor pro vývaz, nějakou manipulaci, aby se tam dostali ruku a tak dále, takže ten počet zásuvek dostačuje. Nějaký orientační příkon 20 kW, který jsme tam mohli využívat, když se to podělíte tím počtem racků, tak vám vyjde cca nějakou nerovnoměrnou zátěží, nějakým nerovnoměrným rozložením, kolik tak asi jako jsme mohli v rámci jednoho racku využít. A samozřejmě zdvojená podlaha, taky asi myslím běžná věc v datacentrech, kudy je vedeno napájení, chlazení. To chlazení, kdo neví, k tomu tam slouží ty perforované kosky, které jsou na tom obrázku, takové ty děrované kousky, tak tudy vlastně prochází chlazení ze spodu nahoru. Výchozí stav v nějakých počtech, říkal jsem 7 racků, 100 plus serverů, nějaké switche, nějaké routery, konzolové servery. K tomu, aby jste si udělali možná i trošku větší obrázek, protože 100 serverů moc si asi neuděláte představu o tom, co to znamená, tak jenom jsem vypíchl, kolik vlastně to znamenalo třeba v číslu počtu domén nebo moje ID účtu nebo v nějakém
provozu queries per second u DNSek. Samozřejmě v těch 6-7 rekách není jenom registr a další služby a DNSka, jsou tam prostě servery našich laboratoří, různé interní servery, testovací prostředí, takže tam bych si asi mohl jako vyjmenovat spoustu řádků, abyste měli představu, ale myslím, že tohle je asi z toho to nejzajímavější. Privátní sál. Tady vypadá taková trošku krásná vizualizace, kterou jsme měli na začátku toho, když jsme začali řešit projekt a stavbu a tak dále. To hezké, v podstatě se to moc neliší ani realitě. Mám tam potom obrázek na konci. Co akorát upozorním, že je tady trošku změna oproti tomu současnému umístění, že vlastně není tam zdvojená podlaha a tudíž veškeré ty věci typicky napájení se vedou ze zhora, proto tam je poměrně i vidět ten vysoký strop a ty silné žilové napájecí kabely vedené ze žlabů dolů. Tady je fotka ze začátku stavby, je to ta samá místnost, pro vaši představu něco okolo 26 metrů čtverečních, takže už i to, jako ono to možná se zdá hodně nebo málo, ale vzhledem k tomu, že jsme tam chtěli umístit víc reků, než máme teď, tak samozřejmě jsme tam museli řešit nějaké kompromisy a samozřejmě s ohledem na to, aby tam byla i nějaká technologie, která zajišťuje chod toho sálu, které se pojďme taky za chvilku. Maličký harmonogram, taky pro vaši představu, že vlastně to stěhování není úplně jako měsíční záležitost. My jsme někdy v létě v roku 2008 o tom začali poprvé diskutovat. Řešili jsme, kde by to vlastně mohlo v tom datacentru být, jaké tam jsou volné prostory, kolik bychom tam mohli dát triků, jakých a co všechno k tomu potřebujeme. Někdy v listopadu jsme k tomu dostali, řekněme, první podklady k nějakým dalším diskuzím. A na jaře, začátek dubna letošního roku, po podpisu smlouvy začaly stavební práce. Ty stavební práce byly samozřejmě, to jsme nedělali my, to řešilo datacentrum na základě, ale samozřejmě našich nějakých připomínek nebo našich představ. Samozřejmě my si nevymyslíme všechno, my rozumíme tomu, co je v těch rekách, ale už samozřejmě jako nejsme odborníci na to, jak to chladit, kolik napájení, kolik fází a jak tam jako pouštět vzduch, aby se tam dalo dýchat a jak to tam prostě chladit, jakýma ventilátorama a tak dále a tak dále. Takže to bylo všechno v dikci datacentra. Někdy potom v půli července vlastně došlo k předání sálu do našeho užívání, kde jsme vlastně už nastoupili my a začali jsme tam připravovat všechno potřebné. Možná vás překvapí, že mám tam uvedeno konec listopadu, stěhování první fáze, konec ledna 2020, stěhování druhé fáze, nějaký úklid předávání. Proč je to tak dlouho a proč jsou dvě fáze? Ono dlouho samozřejmě znamená, že když už jsme se rozhodli, že budeme stěhovat vlastně ten sál nebo klec ze sdíleného sálu do privátního sálu, tak samozřejmě je škoda to udělat jedna ku jedný, jo? Udělat to prostě za měsíc a přesunout to tak, jak to bylo a neudělat nic navíc. Nepředpokládáme, že bychom se chtěli stěhovat za rok, za dva. Ono samozřejmě doba pokračuje, můžeme prostě přijít na to, že nám nestačí nějaká konektivita, nebo že chceme prostě natáhat nějaké jiné kabely, nebo posílit různé jako spoje. Takže my vlastně s tím stěhováním, proto to tak dlouho trvá, nebo možná jako ve vašich očích. My s tím stěhováním děláme i různé upgradey, pojíme se o tom taky později. Typické upgradey sítě, přemýšlíme i na tom, jak ty servery třeba jinak rozložit, abychom vlastně nějakou měrou měli to napájení jako vyrovnané a tak dále. Takže to stěhování jako vlastně začalo v červenci. My jsme se rozdělili na dvě fáze. Na dvě fáze proto, protože samozřejmě nemůžeme, možná bychom mohli, ale bylo by to zbytečně komplikované, jako nemůžeme prostě vzít jeden rek a ten celý takhle přesunout. Můžeme ho u něčeho, můžeme ho třeba u DNSka, protože víme, že máme DNS Anycast v jiných datacentrech, v zahraničí a tak dále. Můžeme to udělat třeba s registrem a ze službou Moje ID, protože máme víc jako lokalit, víc replik, ale nemůžeme to udělat ze vším. A současně by to znamenalo zbytečnou jako časovou tíseň.
Takže ty naše dvě fáze jsou vlastně rozdělené podle toho, čím můžeme začít hned a čím až později, kdy ten hlavní jmenovatel je vlastně o tom, že samozřejmě, abyste zprovoznili jeden rek, tak musíte mít připravenou tu infrastrukturu, musíte tam mít switche, musíte tam mít natahanou kabeláž a tak dále. A když se vezmete, že reků je 7, v každém jsou 2 až 3 switche, tak buď koupíte všechny nové a ty starý buď někam zrecyklujete nebo použijete k něčemu jinému, anebo koupíte aspoň část, protože víte, že nějaké switche potřebujete ve smyslu, že mají třeba 6 apor, to znamená, že je škoda je vyhodit v vozovkách. To znamená, že my v rámci té první fáze jsme si řekli, že přestěhujeme 3 až 4 reky, protože máme nové switche a u těch zbylých máme support, to znamená, že to budeme dělat až v další fázi. Tady je taková malá ukázka, možná ji nevidíte, ale asi vidíte. Schéma toho sálu, tak jak jsme si my rozvrhli to rozložení těch reků, v tom levém horním rohu 60-80 znamená, jestli to je 600 nebo 800, to znamená šířka reku. A poznáte z toho, že těch reků je tam 9, z čehož 6 je 800 a 3 jsou 600. Ty 600 jsme samozřejmě v ideálním případě nechtěli. Ono samozřejmě jsou uší, hůř se tam vyvazuje kabeláž, nemůžete tam dát vertikální vyvazovací panely. Je tam horší přístup, ale ty 60 tam jsou z toho důvodu, protože velikost místnosti, což je jeden z těch kompromisů, který jsme museli udělat, tak abychom tam zase zbytečně si nezmenšili ten počet reků a nechali tam dát ty 60, protože víme, že třeba do nich dáme nějaké testovací prostředí, kde to třeba tolik nevadí, protože tam člověk tak často nepotřebuje přistupovat. Ještě pro úplný kontext, pokud se mi povede zmačknout. Výborně. Je to jenom schéma toho zapojení reků. Samozřejmě v tom sále jsou i další technologie. Tak jenom pro úvod, abyste si udělali představu. Samozřejmě někde musí být rozvodné skříně. Ty jsou typicky umístěné zde a zde v těch teplých uličkách. Je to rozvodná skříň pro non-IT a IT technologie. Někde samozřejmě musí být i rek, který má nějaké switche a další zařízení k tomu, aby mohl fungovat monitoring a tak dále. Takže ten máme umístěn tady v té studené ulice, pak to bude možná vidět na nějakém obrázku. Tak. Jinak tady ten vchod do sálu, to je na té fotce právě ty dveře, kudy se chodí. Jiné dveře to nemá to žádné okna, takže samozřejmě je potřeba tam řešit i třeba výměnu vzduchu, aby se dalo dýchat, která se děje 2x za den. A je to takový zajímavý zvuk, kdy je tam taková trubka a také to tam jako vyprskne a vymění se vzduch, je to zajímavé. Takže to je to schéma, které máme. Abyste si udělali ještě i představu o tom, jak ty reky vlastně vypadají, tak my jsme měli 42, 42U. Řekli jsme si, když už se stěhujeme, ta místnost je dostatečně vysoká. Mám pocit, že když já jsem vylezl na schůdky a byl jsem tak jako zhruba na hraně reku, tak 4-5 metrů ještě do stropu bylo. Takže je tam opravdu místo. Takže jsme si mohli dovolit vzít 52 a je tam umístit. Jsou docela velký. V představě toho sympatického mladého muže, tak ten má asi 204 cm, takže je tam zhruba 30 ještě navíc. Takže už to trošku dělá, řekněme, problém se dostat nahoru. Máme na to takové krásné schůdky, takže se tam dá vyjít. Takové dvojschůdky. A to samozřejmě neznamená, že když máme 50 valů, tak to všechno vyplníme. Těch 50 valů se nám jako hlavně hodí k tomu, že můžeme se tam ty technologie hezky rozprostřít. A v případě nějakých maintenance prostě se tam dostat. Jo. Takže děláme se nějaké, řekněme, prostory nahoře a dole, aby se tam dala třeba protočit ruka a dostat se třeba k tomu switchi zezadu. Jak jsem říkal na tom, u toho schématu, toho obrázku předtím, je ta 6 reků 800, 3 600 od Contegu, tady nějaké konkrétní označení. Každý rek má nějakou standardní výbavu, což je vertikální, horizontální HVDM vyvazovací panely. A to jsou takové ty, asi znáte, nemusím vysvětlovat, horizontální, ty jsou takové ty klasické, typicky pod switchem.
vertikálně, to jsou přímo v těch stojnách, protože ty osmistovky, jak jsou širší, tak vlastně ty stojny jsou zhruba 2U na každé straně, to znamená, vy si můžete ten vertikální vyvazovák, který vlastně je skoro na celou tu výšku toho reku, tam namontovat, buď na levou nebo na pravou stranu, samozřejmě vzadu i vepředu, a vést tam veškerou kabeláž. Je to super v tom, že vlastně tím, jak je 2U, tak má, řekněme, už připravený prostor pro takové ty suché zipy k tomu, abyste si mohli na jedné straně vést třeba metaliku, na druhé optiku. Takže to je poměrně pěkná věc, která vám tam jako ty kabely hezky jako urovná, což třeba nejde u těch šestistovek, kde tam vlastně ta 2U stojna není, takže tam to musíte řešit nějakým standardníma kartáčema a už to nevypadá tak hezky. On pak ukážu na nějakých obrázcích z průběhu stěhování. Jinak ten rek je, řekněme, nějaký standardní, s nějakou perforací dveří, vícebodovým zámkem. Každý rek má vlastní klíč, tak abychom mohli i třeba řídit přístup jednotlivých kolegů nebo oddělení do jednotlivých reků. Zatím dveře jsou dělené, aby se k tomu lépe přistupovalo. Tak, teď se dostávám, řekněme, k té části toho datového centra, co není jakoby ta IT technologie, jsou to všechny ty chlazení, napájení a podobně. Takže chlazení tím, že není zdvojená podlaha, tak řešíme jednotkami, které se jmenují Q-top, zase to vyrábí Contec, kdo to z vás někdy viděl, jsou to takové velké, podle toho obrázku, tři takové jako velké větráky v podstatě, které jsou přímo položené na těch rekách. Samozřejmě na nějaké konstrukci, nesedí přímo na nich, ale jsou nad nima a za nima je vlastně celá ta studená ulička, takže ta studená ulička samozřejmě dává smysl, aby byla jako po boku, ale i na stropě, takže to je tím celý ovalený a vlastně ty větráky foukají ze zhora dolů. Ten kontext ty Q-topy dělá ve dvou variantách. V jedné variantě, že tam teče voda, ve druhé, že je tam přímý výpar, takzvaná DXO. My se té vody báli, takže tam máme tu variantu s DXem, což má nějaký samozřejmě jako nějaký očerpání kondenzátu. Se tam musí samozřejmě všechno řešit. Nicméně ty větráky jsou tři na každé straně, ale oni jsou jako řekněme značně předimenzované k tomu, že nemusí běžet zároveň. Ono, kdybychom počítali s tím, že potřebujeme opravdu takový jako výkon chlazení, aby běžely všechny ty jednotky naraz, tak se nám pak může stát, že v případě nějakého výpadku a tím pádem té poloviny větráků prostě vypadnou, tak se nám to tam může jako ta teplota výrazně zvětšit. Takže ten aktuální stav je takový a asi ještě dlouho bude, že vlastně jedou vždycky na 50% výkon. To znamená, že jede buď jedna sada nebo druhá, a oni se střídají jako každý den, takže jeden den běží pravá strana, a druhý den běží levá strana. A co je u těch jednotek ještě zajímavé, že když otevřete dveře do té studené uličky, tak oni nejenom, že řeší tu teplotu, ale řeší i ten přetlak. To znamená, jakmile otevřete dveře, necháte je chvilku otevření, tak se vám tam jako velice jako rychle jako se rozjedou ty větráky a krom jako velkého vzduchu, tak je tam i docela jako neslyšitelno, jo? Že to opravdu jako rozjede hodně naplno. Zajímavé. Takhle to vypadá v reálu. Takový výřez, aby se mi to vyšlo na prezentaci. Těch větráků nad ním, on to možná není moc vidět, ale tohle je to plexisklo. Že? A tady takhle můžete vidět i ty trubky silového napájení, co jsou nad ním. Že to je chlazení. Napájení asi nic jako netradičního oproti jiným sálům, zase nějaké dvě nezávislé přenapájení. Rozvaděče pro non-IT, IT, to jsou takové dvě skříně, tak je tam bubně na obrázku, zase jsou nějakým způsobem zálohovaný. Klimatizace, zvlhčovače, monitoring, možná se u těch zvlhčovačů, já jsem to minule nezmínil. Tušíte, proč tam jsou zvlhčovače takhle v sálu? Přesně tak. A oni to hlídají na 20% úroveň, aby se přesně statická elektřina neděla. Standard jsou dvě PDUčka v každém reku, viz obrázek. Možná si řeknete, že jsou úplně stejný, jako jsme měli, jsou. Mají navíc teda ty UT zásuvky, to jsou takové ty klasické kulaté, třeba na adapter k SMS bráně nebo k něčemu takovému, co má jenom jedno napájení a klasický, vidlicový.
My jsme řekli, že vlastně nám to stačí, těch 36 zásuvek a 6 těch širokých typicky pro routery, protože nepředpokládám, že bychom naplnili 52U, a kdyby se to náhodou stalo, tak máme těch 6 širokých s nějakou redukcí, anebo si můžeme tam, co jsme si předjednávali dopředu, a doplnit nějaký horizontální. 3 fáze po 16 ampérech a samozřejmě tím, že tam budeme mít ten výkon větší, tak i ty UPS jednotky, které teda nejsou součástí sálu, ale jsou nějaké UPS kárně, jsou doplněny o další 2 50 kW moduly. Takhle v rychlosti, jak vypadá jednak UPS a baterky, které nejsou u nás, a tohle to jsou ty 2 rozvodné skříně, na jedné straně teplé UVčky, na druhé straně teplé UVčky pro non-IT a IT technologie a ukázka, jak jsou otevřené. Což je jedna z věcí, do které v rámci toho privátního sálu nemáme přístup. Ono to je možná dobře. Nějaká bezpečnost, asi zase nic netradičního, dveře s protipožární ochranou, dvoufaktorová autentizace pro přístup do sálu, všude kamery, 30 dní archivace, každý rek má unikátní klíč a tak, abychom je nemuseli nosit po kapsách, tak máme takový klíčový trezor, kde každý uživatel má nějaký svůj PIN, ten zadá a rozsvítí se mu ty klíče, na které má přístup, takže nemůže si vzít jiný, na který prostě vlastně si vzít neměl. Tak, dostáváme se k té, už řekněme, k tomu, jak jsme stěhovali nebo co jsme dělali. V tom červenci, když nám byl předaný ten sál, tak jsme začali nejdřív samozřejmě se síťovou infrastrukturou. Už ze stavby máme nad těma rekama připravené 2 žlaby. V jednom vedeme optiku, v druhé metaliku. Tu optiku vedeme níž, protože v rámci těch našich konceptů a nějakých návrhů do budoucna plánujeme, že bude všechno na optice, nebo co nejvíc to na optice, takže abychom nemuseli zbytečně lézt nahoru. A současně s tím jsme si řekli, že fyzicky oddělíme managementovou síť, to je taková ta síť, abyste měli dostupný iDraky, ILA, IPMI a všechny možné remote managementy serverů, nebo konzolových serverů nebo switchů. Takže jsme si tam fyzicky natahali metaliky přímo pro IPMI síť, do vlastního reku a v každém reku, kromě uplinkových switchů, je právě jeden, řekněme ten starší, který vlastně nám při tom stěhování zbyl k tomu, aby se do něj připojili pouze a výhradně ty iDraky a ILA. Má to hlavní smysl v tom, že vlastně jsou to switchy, které už sice třeba support nemají, nebo jim brzo skončí, ale nevadí nám to a hlavně šetříme ty drahé porty, které máme na těch AC switchích. Výhradně na privátních prefixech, a zase je to vyloženě úplně zcela oddělitelný, i to routujeme jinde, než ten běžný provoz. A už jsem říkal před chvílí, v každém reku 2 switche, propojeny optikou, nějakých centrálních, ideálně 2x 100 gigabit, případně 2x 40 u switchů, které mají třeba ještě 2 roky support a jsou tedy starší. Zase to budeme postupně vyměňovat. Při tom stěhování jsme doplnili i 2 nové páteřní switche, nějaký Genipri QFXa, které mají 100 porty, zapojeny jsou do virtuál šasí 4x 100 GB. Mezi privátním sálem a kabelovnou máme natažené 412 vláknové kabely, MTP, po kterých budeme na který si postupně budeme přehazovat propoje a okruhy, které máme do současného sálu a zbyde nám tam poměrně velký prostor k tomu, abychom mohli další propoje realizovat. Všechny servery jsou, což je zase nějaká jako standardní věc, aspoň pro nás, připojeny 2 uplinky do klasického Ether channelu, samozřejmě až na výjimky typu RIPE sondy a další zařízení, které mají tu síťovku akorát jednu. A ten cíl je v rámci těch všech upgradeů to celé navýšit na 10 gigabit a tohoto teda všechno po optice. A v posledních 2 letech tedy pořizujeme servy standardně s nějakou 10 síťovkou, tak abychom tohle mohli realizovat. Produkce Freta, moje ID a všechny DNS jsou na optice už 100%. A abyste měli tu představu zastoupení té optiky a metaliky, je to přibližně 60 ku 40%.
Etapy dvě stěhování, o tom jsem už mluvil na začátku. První etapa je do konce listopadu. Už jsme skoro ke konci. Nějaký počet serverů 85 nám vyšlo, nějaký router switche. Je to vlastně to, řekněme, to nejdůležitější, co nám tam běží. A v té druhé etapě, což bude prosinec, vemte si, že prosinec je krátký, takže se toho moc nestihne, Vánoce a svátky a tak dále. Takže nám je prosinec ale jde na to, abychom se stěhovali nějaké testovací prostředí a interní systémy a podobně. Takže tam je toho už méně, bude to asi rychlejší. Samozřejmě nějaké odkabelování, úklid a přidání původní lokality. Jak se nám stěhování daří? Tam samozřejmě cílem je každý ten server přestěhovat za nejkratší dobu. Někdy si samozřejmě můžeme dovolit to udělat třeba jako na celý den, protože máme repliku jinde, ale a ne všechny servery jako běží všude, takže se nám, jako můžu říct, poměrně dobře dařilo ten jeden server přestěhovat průměrně za 10 minut, což znamená, že někdo ho vypne, dojde pro něj, vyndá ližiny, zakrytuje, protože studená ulička, odnese ho na nové umístění, tam ho dá. Jo, to samozřejmě předpokládá, ale že už tam ten administrátor má připravenou kabeláž, má tam nějaký seznam, do jaký účka to má dát, a zapne a jsme ještě v 10 minutách. Jo. My jsme ještě současně s tím stěhováním se snažili, nebo jsme chtěli zase udělat nějaký upgrade firmwareu, hardwareu, co se na to trošku zapomíná. Co se stane, že si server koupíte a těch 5 let, co vám vydrží support, ho stejně jako asi nesubdatujete do té doby, než vám support řekne, že vás se s váma nebude bavit, protože máte starý firmware. Takže i to byla jedna z věcí, kterou jsme dělali v rámci toho stěhování. Teďka k pondělku jsme tak na 93% a zbývá nám už jenom jako fakt nějaké drobnosti, typicky DNS stack, který jsme se nechali na konec první etapy. Jinak to stěhování bylo docela v pohodě. Tam jako největší obavu jsme měli domluvit se právě s těmi cizími servery, ve smyslu s těmi servery, které nespravujeme my jako administrátoři, ale nakonec to bylo poměrně snadné. Daleko horší bylo domluvit se třeba na propojích v datacentru, aby vlastně bylo všechno připraveno a my jsme je mohli přestěhovat. Tak, obrázky, možná jsem se zapomněl zeptat, kdo z vás čte naše blogy? Tak jsem rád, že ne sám. Tak to jsou obrázky, které jste možná viděli. Je to nějaký stav, jak jsme na tom, jak to vypadá ze předu, ze zadu. Ten poslední obrázek je rek, který má čistě jenom optický uplinky. Tohle je nějaký mix, protože jsou tady různé metalické patchcordy v červené, modré a bílé barvě, nebo šedé. Pro představu, že jsme opravdu jako stěhovali, jsou tady grafy napájení z původního sálu, jak to hezky šlo dolů v jednotlivých rekách, nejsou to všechny, ale některé. Tam je to bylo vidět, takže různě v průběhu toho času poměrně hezky zásadně, tady to krásně spadlo skoro na nulu. Takže opravdu stěhujeme. Co stěhujeme právě, což je ta poslední věc, stěhujeme první stovkový DNS stack. Od pondělka do pátku, jsme skoro ke konci. Je to poměrně hodně serverů, s tím jako závisí poměrně velká práce to zakabelovat zpátky, protože za poslední 2 roky to byl náš nejkrásnější rek. Jsme trošku plakali, když jsme to museli vystěhovat a odpojit. A současně s tím stěhujeme i router, takže kdo z vás si všim nějakých mailů v konferenci Nixu, že nejde peer, tak to je on. Ten právě stěhujeme. Takhle ten stack vypadal, to jsou taky takové fotky, které asi znáte z různých jiných prezentací nebo blogů. Takhle vypadal, když se začal stěhovat, to je tady, a takhle vypadá nějaký stav skoro celý, když je v nové lokalitě, takže je to hezčí a zapojíme to ještě krásněji. A to je fotka z kamery, jak ten sál vypadá teď. Ono se to moc oproti té vizualizaci neliší, takže je to, myslím, krásný. A na závěr, taková soutěž pro vás. Kdo z vás mi napíše na mail, kolik máme vláken mezi privátním sálem a datacentrem, privátním sálem a kabelovnou, tak získá možnost se podívat do privátního sálu. A to je za mě vše. Děkuji za pozornost.